ukaž to tam, jak se hezky hraješ s kouličkou. No, ukaž jim, co hezky už umíš. No, dělej houpy, houpy. Dělej houpy, houpy. Prdoko. Máš kytovku, vy. Děláme houpy, houpy. Jo. Děláme houpy, houpy. Jo. No. Houpeš ještě kuličku. No, je tam hračka, viď? Pohoupej. Ukaž, jak jsi šikovná. Jo. Jo. Co pak nám povíš hezkýho? No. Co pak nám povíš hezkýho? A už houpeš? Ty už houpeš takhle hezky. Tak ještě pohoupej. Ještě pohoupej. Tak, ještě. Ještě. Tak. Ještě. Ještě pohoupej kuličku. No. Jsi tak hezky usmíváš? Co, pindovku? No. Co pak? Že se houpeš? Tak ještě pohoupej. Nechci houpat. Ty nebudeš houpat. Co? Kočičko. Kočičko. Máme škytavku. Co? Vidíš, jak hezky houpeš. Ještě zahoupej. Ukaž, jak umíš houpat. No. Tak, ještě zahoupej míčkem. Ještě pohoupej míček. Ne, dobře, tak ne. Tak už nebudeme houpat, jo? Tak dáme dudlík? Dáme dudlu? Tak dáme dudlánka, tak. Tak, už máme dudláka. Jsme spokojení, miminko. No.